A ty tu budeš ho napeknout. Ne, ty vody jde na tom boflem, ty vole. Ale fakt, i ty lidi, jak se si jde, jak normálně, úplně. Ty se rady byl ženský. To je skrytá kamera. A to je, to je. Pohodě do. To je přichodné, ty. To je přichodová, jo. No, přesně, to jsem. Ty lidi, zároveň. Čo, to se nevím. To se nevím. Zrovna. Zrovna. To spalním, ne. Ale už jde první bus, ale fíjnirová. Co na to říká? To bude prdele. Teď to bude prdele, myslím. Harmonika? A jako tím důle, a bude kalhoty, víš to. No tady je. Ty mám velký jeda, dobře vy. A to je s tím rodinem, že my do něj nenastupujeme. Čím bez toho tam. Ale tak jako... No, tak... To je bus číje sem už, ne? Tyva. A to seru, já tam nevím. No, taky nevím. No, se bude povada tady, tyva. Začali butlami, tyva. No. Kam jdou, ty, tam je plno. Já, tak to mám. Ještě... Tady kašlek na toho, to nemá sedu vůbec. Co jsi říkal? To jsi za kravinu. Co ty chodí do sněhu? Ty to jeho cíl. Ty chodí do sněhu hlavu, abys myslel racionálně. Už se neposouvá. Já tam přepěhnu do zadu. Ne, já bych nešel, ale já jdu tam. Se tam dostane. Tam se tam. A ty stíračky. Jedené. Protože jich chci víc, ne trošku. Ty šel to bavu, ty vole. Já jsem to přičičil. No tak končím. Oni jsou lidi, jak oni prodavky. To je tak. Králící flip. A je to dobře, teď mám hledat jenom kolik chce. Ty vole, tady docela ty dumíče mají co dělat. Tady pojde další busek. Silně počká na ten poslední to úplně. Já musím koupit vajíčka. Ne, to je na Tálí, Martin, když jsi to viděl, tak je klíčil. Tam je tady ten centrum. Za ním. Většina tam, většina to lidi tam. Čím, tam policie. Dobrý. Jsem taky do centra. To není vidět, no. On to má druhý ten napsaný, no. Parking, no, to je napsaný. On jako pojede, určitě ještě půjde 24 třeba, že jo? To se na to jde. Já tam nejdu a svůj na dveřích úplně. Teď
Pory. Ty pory ještě, Lacítka ještě. Já nic ještě nějak se jako nemusíme tím vlakem pět, že přidáme čtyři. Nebyl jsme hrůz lepší, škoda. Ale tak si jde pod tím přístřeškem. No, když přicházíte... Zastávka, prosím. Tak jsem přijde. No, co pak? Já pojedu dolů, tím mám vyřešit. Ani to. Co, lidi jste furt? Jsme všichni na té kondí chodí. Morové. No, tak jsme se zase nedostali, no. Ještě jsou tam, ještě stará hodně. Co? Tam jo. Že si v ní sedí, ne, ty vole? Kdybyste vystoupili, tak budete první jako mě. Sedí. Čup, ty vole, harmonika. No, to pojede. No jo, jde sem. Ten, to je naše harmonika, to si někdo přijede, ty vole. Dobrý, další! Ježiš, jeď, ne, ty vole. Nemůžu to říct tam, ty vole. Pospícháš? Tak Sobotku jen na kebabky. Jo, nežeru, ty vole. Pojď mi stresím kebabky. Vůbec se nežeru. Ne.